přijali družit. To získá čas. Já mám ještě jenom kratičký dotaz, který si můžu, co se týče tady velkého dlouhého problému požadavku občanů z ulice Důstední a to na dobyvavení dětského hřiště, jestli se v té situaci něco dál děje a pohnulo. Jste, pane starostu, říkal, že to venete pod svá přípa, že jednáte zde. Tak, já jsem se sešel ze zástupkyní těch občanů, kteří usilují. Jste se ptáte na příjmení Dočkalova. Paní Dočkalova jsem se sešel a dohodli jsme se teď. Dobře, jsme se dohodli, že se sejdeme u hřiště, ale ona byla na Sahaře. Ona byla na kolemžném hřišti, já jsem dělal v tom hřiště tam u ní, takže jsme se v první zkusce nepotkali. Jsme nepochopili zadně, já jsem pochopil, že se jedná o hřiště u jejich domů, ale pochopil, že na kolemžném hřišti taky významné, že tam je to šlo. Ale nicméně jsme se poté setkali a požádal jsem pana Čermáka, aby vyhověl tomu požadavku na